Ahoj, Luci. Ahoj, Leo. Za pár dní je tady Mikuláš a jak je v Česku zvykem, tak každý, kdo je hodný, dostane na Mikuláše adventní kalendář. A vůbec na dílku, ale ten adventní kalendář je nejdůležitější. Tak jasně, že dostane na dílku, když není hodnej, tak nedostane. Dostane uhlí. Jo. A proto jsme si připravili kalendáře, které si můžete vyrobit sami. Ještě na to máte pár dní, tak šup do toho. Já jsem vyrobila stromeček. To je hrozně hezký. A jediné, co potřebujete, je rulička od toaleťáku, pár papíru a pár dekorativních izol. To je všecko. A co jsem vyrobila já? Ale to je prostě domeček. A mám to otevřít. Otevři, já to nebudu otvírat, protože já to dám jako dáreček na Mikuláše. A já vlastně taky nevím, jestli to ještě nedám jako dáreček. Tak já to nebudu otvírat. Ale řeknu vám, jak se otevírá to moje. Uděláte. A vydlobnete to. Já vám neřeknu, jak se otevírá tohle, protože já to ještě nevím. Tak jestli chcete vidět, jak jsme to vyrobili, koukejte se.
vánočního videa. Ahoj! A ještě do Vánoc jich máme připraveno spoustu. Moc. Koukejte. Koukejte. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Vánoce! Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady. Cítíš to kouzlo Vánoce kolem nás? Mikuláš je tady, Mikuláš je za dveřma. Ona mě zabije, za dveřma. Za pár dní je tady Mikuláš a jak je Česko z... Já to neřeknu. A tak jsme vyrobili adventní kalendáře. A co jsem vyrobila já? Kaní budku. To jsem chtěla říct. To pro ty ptáky. Ty jsi mě taká urazila ještě víc. Vánoční video. Do Vánoc jich máme připraveno ještě spoustu, tak